každý mlýn musel mít rybník, to dá rozum, ale řekněte mi, měl každý ten rybník taky ryby u těch mlýnů? Tak já si osobně myslím, že ty ryby musel mít, protože mlýnský náhony bez ryb za první si neumím představit a za druhý ta ryba musí v tom náhonu udělat určité prostředí, aby teda tam byl nějaký přirozen zákal a rybník nezarůstal, a nebo náhon nezarůstal a neznehodnocoval se. Víte, kde kdo zdědil rybník, nebo si s chalupou koupil rybník? Řekněte mi, jakou rybu by do takového rybníka měl dát? Jaké dát přednost? Tam záleží na tom, jak je rybník situovaný, já nevím, v jaké je nadmořské výšce. Tady ho máte před sebou. Tento rybník, to je typický kaprový rybník, tady není o čem uvažovat. S nějakou průměrnou hloubkou, zhruba tak okolo 1 metru, možná něco přes metr. Podle barvy vody vlastně vidíme, že tady nějaká určitá obsádka je, protože rybník je trošinku podkalen. A je tam tedy jenom kapr? Není tam jenom kapr, i když kapr převažuje, je to teda typicky česká ryba, že jo? Ale jsou zde i bíhožravé druhy ryb, jako je třeba amur, tolstolobik. Jsou zde i dravé druhy ryb, které se chovají doplňkově. Je tady štika, jsou tu asi 3 sunci. Pstruzy ne? Pstruzy v tomhletom rybníku nejsou, pstruzy jsou potom v tom horejším mlýnském náhoně. Těm rybám je třeba obstarat taky krmení. Čím se dneska krmí ryby? Tak převážně teda ryba by se měla dokázat uživit sama, že jo? Ale při potom větší obsádce těch ryb v rybníku, tak se musí ryby přikrmovat. To znamená, většinou se krmí obiloviny. Kdo má nějaký svůj zdroj obilovin, tak používá tohleto. To je drahý krmení. Je to drahé krmení, když by si to měl člověk koupit, pochopitelně je to drahý. Takže poslední dobou se stal takový trend, zase když se podíváme na ten rybník, není to rozlohově veliký, takže poslední dobou docela frčí suché pečivo, tvrdé pečivo, které se vrací zpátky do pekáren, které se prodává za nějakou rozumnou cenu. A to přijde levněji než třeba pšenice? Pochopitelně to přijde levněji a když se na to ta ryba naučí, tak to spolehlivě konzumuje. Když někdo zdědí rybník nebo si koupí rybníky s chalupou, myslíte si, že to pro něho může být živobytí? Že na to může dokonce zbohatnout? A rozhodně na to nezbohatne, to je prostě mylná představa. Já znám spoustu lidí, kteří vlastně rybníky zdědili nebo koupili a ten chov ryb zkoušeli a nevyvedlo se to. V každém případě je třeba o těch rybách něco znát a zajistit jim v tom rybníku takové podmínky, aby teda ryby rostly a přirůstaly a aby ten člověk z toho potom teda nějaký zisk mohl mít, ale ten zisk rozhodně není veliký. A nemělo by se těm kaprům tady v tom rybníku, kromě těch rohlíků, taky ještě přilepšovat? Víte, třeba, já vím, že maso ne, ale něco zeleného třeba. Tak zeleného to by přicházelo v úvahu pouze u jednoho druhu ryby, a to je amur bílý, který teda dokáže konzumovat tvrdý vodní porosty. Kdysi vlastně se ho využívalo i jako takového biologického meliorátora k čištění stok. A když dostane rohlík, tak je radši? Tak je radši, spolehlivě konzumuje předkládané krmivo, má ho radši než tu zeleninu.